Stejně jako o rok starší spolužáci loni, taky letošní žáci 9. třídy základní školy v Lužicích nafotili folklorní kalendář. Předchozí číslo totiž mělo velký úspěch a tak se rozhodli jej zopakovat. Co výsledku předcházelo a jak vypadalo samotné focení, vám ukážeme v následujících minutách. Ten nápad vznikl spíš kolektivně. My jsme měli takovou speciální schůzku už rok a něco zpátky, kde se sešlo víc lidí nadšených do folkloru a tak nějak z toho vznikla tady ta myšlenka, ten nápad. Jsme tam holky dobrovolně, víceméně jsem jich dala dohromady já s panem starostou a jsou to holky nadšené do folkloru, hlavně paní Hanzlíčková s její maminkou, která se stará o kroje, která má vlastně na starosti půjčovnu, pak paní Magdolénová, která je zainteresovaná obzvláště v šití kroju, ale samozřejmě pomáhá nám. Loni nám pomohla ještě paní Černá, druhým rokem paní Skočíková, ale to jsme oslovili paní Kalužíkovou. Jsou to všechno ochotné dámy, které nám rádi pomůžou. Kroje, které mají deváťáci na sobě, pocházejí z místní půjčovny. Přece jen se jedná o finančně náročnou záležitost a mnohé děti ani jejich rodiny k folklóru zatím nemají vztah. To byl ostatně jeden z důvodů, který vedl ke vzniku kalendáře. Šlo nám o to, aby jsme ukázali hlavně deváťákům, kterých se to nejvíc týká, protože oni jsou ti, co by mohli v tom kroji pokračovat dál, tak aby se jim to zalíbilo, aby se nebáli toho, že je to náročné, aby jsme do toho zainteresovali i jejich rodiny, aby prostě v tom zkusili třeba i na ten ples s námi přijít, nebo potom potažmo prostě na ty hody. Za loňský rok si myslím, že se nám podařila aspoň jedna holka přilákat do kroje, která si nebyla pořád jistá, nemám a opravdu teďka už mám zvěsti, že si začíná pořizovat kroj, už má své vlastní čižmy a tak mám z toho velikou radost. Samozřejmě prioritou je, aby si to lidi mladí zamilovali a potom si pořídili svůj vlastní kroj, ale bereme to tak, jakože to je startovací věc, že prostě ne všichni mají na to ty peníze a prostě ty zkušenosti a vědomosti. Mnozí z žáků 9. ročníku měli dospělý kroj na sobě poprvé. Jak se v něm cítili? Myslím si, že je to dobrý nápad a všem se to hrozně líbí a je to dobré. Já si myslím taky, že to je dobrý nápad. A co vás o tom focení samotném baví nejvíc? Tak to, že je to takové netradiční, nejsme na to zvyklí a je to takové jiné. Že je u toho zábava. A je to poprvé, co máte na sobě oblečený kroj? Ne, tak já jsem chodila v kroji ještě ve školce, ale teďka po dlouhé době teda. Není to poprvé, já už taky jsem chodil v kroji. Je to pěkné, že budeme mít nějaké vzpomínky na to, že jsme tady byli na této škole, jako nějaké jakože vzpomínky, na, jak jsme se oblékali a tak. Jo, já si myslím, že to je taky dobrý zvyk, sice navlékání do toho asi hodinu nebo dvě, ale podle mě je to dobré. A co říkáte na folklor, je vám to blízké nebo je to pro vás něco úplně nového? Je to pro mě blízké, babička mě vždycky o to navlékala a tancovali jsme na hody. My jsme mývali ve školce, ale já se tam nechodila, takže pro mě ani moc ne. A jaký zatím z toho máš dojem, z toho kroje, z toho oblékání? Podle mě je to dobré, ale je to také strašně těžké a je to hodně se v tom blbě chodí, ale jinak dobré. Organizátorky nejenže pomáhají dětem kroj obstarat a správně jej nosit, ale také velice pečlivě vybírají lokace pro focení. Ty jsou každý rok jiné. Snažíme se jich určitě měnit, pokaždé prostě musíme něco jiného. Máme teda úžasného pana fotografa, který fotí veškeré hody tady v okolí na podloží, takže on nám jako vypíchne vždycky prostě ty krásy, co tady máme. V každém případě chceme, aby to bylo typické pro Lužice, takže letos jsme zvolili místa, opravdu, které jsou typické, takže Naftařskou věž, chceme tady k dráhu trošku zviditelnit, protože přes Lužice prochází dráha železniční, takže určitě Lužák tady máme, což je typické pro Lužice, takže určitě budeme tady ty místa navštěvovat. Vinohrady, musíme i Vinohrady. Kalendář udělá radost nejen rodinám dětí, ale zakoupit si jej může také široká veřejnost. Oni to loni brali, kupovali si jako dárky k Vánocům pro rodiče, prarodiče, určitě to mají jako památku ty děcka a obec jim dá dva kalendáře zdarma, zbytek potom už jako si kupují, ale určitě to je pro celou veřejnost, není to jenom jako přímo pro ty děti. Loňský kalendář byl uveden do života na krojovém plese
a letos by tomu mohlo být stejně. Podařilo se nám, že asi 5, nebo teď nevím přesně ten počet, dětí šlo na tom plese v tom kroji a tancovali s Chasou besedu, to předtančení, takže trošičku zkusím zatlačit i letos na děti. Už teda říká, že v tom půjdou zase někdy, tak doufám, že to nebyly jenom plané řeči a že by se nám podařilo na ten ples, pokud nám situace i epidemiologická to dovolí a budou plesy, tak by šli na ten ples v kroji.